rychlost pohybu můžeš měnit. Standardní režim je běh. K přepnutí na režim chůze použij zpomalovací klávesu. Sleduj ikonu ukazatele v levém spodním rohu obrazovky. V režimu chůze budeš mít díky nižší rychlosti lepší kontrolu nad pohybem. Zkus projít přes tuto propast. Teď dvojím použitím klávesy zrychlení přepni na režim sprintu. Ikona sprintu je jasnější než ikona běhu. Pamatuj si, že sprintovat můžeš jen po omezenou dobu. Pak budeš muset chvíli počkat, než znovu nabereš dech. Tato plošina otevírá mříž na druhé straně chodby. Teď dvojím použitím klávesy zrychlení přepni na režim sprintu. Tato plošina otevírá mříž na druhé straně chodby. Tam se musíš dostat dřív, než se... Některé předměty lze použít. Případná možná činnost je znázorněna ikonou v levém spodním rohu. Nyní otevři stiskem klávesy používání dveře. To můžeš provést jedině tehdy, jestliže ikona oznamuje, že přes většinu překážek se dostaneš automaticky. Chceš-li překonat tuto překážku, stačí. Existují však překážky, na které musíš vyskočit a zachytit se za jejich okraj. Přibliž se k přepážce a pak vyskoč. Jakmile budeš dostatečně blízko, zatáhni za řetěz na zdi stiskem klávesy používání. Předmět lze sebrat stiskem klávesy používání. Musíš být v jeho blízkosti. Jsi-li dostatečně blízko, je vidět v pravém spodu název předmětu. Tato ikona dveří naznačuje, že k jejich otevření musíš mít klíč. Máš-li takový klíč, otevře se inventář. Chceš-li přeskočit jámu, stiskni za chůze nebo při běhu skok. Některé překážky lze zdolat v režimu přikrčení. Nezapomeň za překážkou vstát dalším stiskem klávesy přikrčení. Dojdi na samotný okraj, dokud nezačneš vrávorat, a pak stiskni klávesu vpřed. Skočíš dolů a zachytíš se rukama. Pak se můžeš přesunovat doleva, nebo doprava, nebo dokonce okolo rohu. Stiskni klávesu zpět a sklouzneš dolů nebo klávesu vpřed a přitáhneš se vzhůru. Na žebřík vyšplháš stiskem klávesy používání. Pohybuješ se nahoru nebo dolů, případně můžeš se skočit dolů. Skočíš-li z režimu sprintu, označen ikonou v levém spodním rohu obrazovky, překonáš skokem velkou vzdálenost. Vyzkoušej si to, ale pozor, režim sprintu je časově omezený. Abys sklouzl po laně dolů, dojdi k němu, až se objeví ikona, a pak stiskni klávesu používání. Skoč do vody a budeš plavat. Když doplaveš na pobřeží, automaticky z vody vylezeš. Ve hře je bezpočet pochodní. Můžeš je brát stejně jako kterýkoliv jiný předmět ve hře. Pochodně se neobjevují v inventáři. Máš je pouze v ruce. Lze je odložit pomocí klávesy pro zasunutí, tasení. Pochodeň je nejprve třeba zapálit. Přibliž se k pochodni na zdi a stiskni klávesu používání. Pak pokračuj dál temnou chodbou.
pozor, pochodně hoří pouze po omezenou dobu, pak se musí znovu zažehnout. Některé objekty lze zapálit. Přiblíž se k ním z pochodní a klávesou používání je zapal. Tohle musí jít otevřít jinak. Seber pistoli. Zbraň můžeš skrýt nebo tasit stiskem klávesy. Zasunutí, tasení zbraně. Střílet můžeš hlavním útokem. Tento typ pistole používá zásobníky s 8 ranami. Přebíjení je automatické. Množství munice je uvedeno v inventáři. Vystřel na tyto sudy. Seber meč. Z tvého inventáře zmizí pistole. Nejúčinnější jsou zbraně pro boj tváří v tvář. Útok provedeš stiskem klávesy hlavního útoku a bráníš se stiskem vedlejšího útoku. Toto je kouzelný meč. S ním můžeš provádět zvláštní bojové útoky, které se ve hře naučíš později. Tento meč tě také na určitých místech uzdraví a ochrání před většinou kouzelných útoků. Později ve hře, až svůj meč zdokonalíš a naučíš se provádět útoky, budeš moci provádět speciální bojové útoky, které budou mít na nepřátele mnohem výraznější dopad. Můžeš kteréhokoliv z nich uprostřed bitvy vybrat za svůj hlavní cíl. Když nepřítel padne, můžeš si vzít jeho zbraň. Tu můžeš později odložit.